Nazdar, Johanko, ty školačko, aspoň se domnívám, že už jsi šla do první třídy, anebo brzo půjdeš. Tak, koukej na to, zase máme nějaký ten přírodopis, jo, tady je krásný altán nad Prahou, tak vidíš kolem Prahu dole, ale tady je víno, jo, a hroznový víno, jo. Když si kupuješ to hroznový víno, ti chutná krásně, tak ono roste takhle na vinicích. To je vždycky na svahu, kde svítí hodně slunce, jo? Čili to je na východ, na jih, na západ, je to trošku otevřený. Jo? Takže tady je svah a tam jsou hrozny. Já ti ukážu jeden, tady je takový krásný altán. Tady bych tě někdy rád pozval na limonádu. Jo? Tak koukej na to, to je ten altán. Jo? A tady jsou ty hrozny, ňam, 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 ňam. Když potom se budou zralí, tak se můžou utrhnout, jo? Víš to? OK. Takhle jsou tady ty hrozny, tady je třeba velký takový, vidíš ho tam, jo? A můžeš je baštit, anebo se potom můžou zpracovávat dál a udělá se z nich víno, ale to je pro dospělé. To by stačily ty hrozny. Tak, koukej na to, kolik je tady těch hroznů, jo? Tak ti přeju všechno nejlepší zatím ve škole, aby jsi byla pilná, už se snažím zjistit, kde seš a jaký máš učebnice, abych ti v tom mohl pomáhat, jo. Tak zatím, papá, ahoj. Da, doufám, že v tomhle altánu parita. Že v tomhle altánu jednou si dáme babi, babi, ba, hroznovou limonádu. Parada, až budeš větší a řekneš, že můj pohled ti, můj pohled tátovský ti stačí a budeš na to koukat, jo, tak si v tomhle altánu dáme si tam hroznovou limonádu po ránu. Tak jo, už tu na to, moje zlato. Hop.